prostě jednoduché. Nehledejte v tom logiku. No kámo, ale let. Tak ale to jako trochu jste přehnali. Takže ahoj, já vás... Jo, já jsem Vexin. Palička Vexin. Vařečka. I want to die. Hola, já jsem Vexin a já vás vítám u parku. Jsem nejlepší parkourista na téhle planetě, ok? Já nevím jako co je na tom těžkýho, na tom Minecraftu, co na tom všichni hledáte, prostě to je Minecraft, jo, to je jenom Minecraft. Tak, zdravím. Hello there. Tak Adame, běž. Kudy pičo, jo tady, nádhera. Jednoduché. Kudy teď, vola. Kudy teď, halo, co mám dělat, halo. Aha, to je jedno. Našel jsem to, to je podstatný. No. Co je zde? Jasné. Kámo, ten parkour, to je tak easy věc. Jako si myslím, jdu dobře, ale parkourová cesta tady jakoby je, takže jo, jdu dobře, fakt. Že jsem. Jasný. A nebo taky ne. A nebo taky... Dobrý. Já vůbec netuším, co jsem teď udělal. Co mám jako asi udělat? Ty po mě chceš obskok, jo? No. Ticho. Dobře. Já to beru. Jo, tak to. Já jsem idiot. Tak to je, už to je SK. Já jsem kokos. Kámo, ne prostě, to nevím jak je možný, ale já jsem tak šikovný člověk. Že prostě... To je autojumpem, já mám autojump. See it? To prdele, jakože musím ale jakože úplně od znova zase. Jedna věc mě docela nasírá je ten jako písek, jakože levituje, jako, jak je to možné? Tak a skoč tam. Ho! Tak, tady to proskáčeme naprosto easy business, jo. Prosím tě, neposer to Vexina. Jozu, no, dolů jdeme. Aha. No taky pěkný. Jdem dolů, že? Jo, a tam už to vidím. Tak, naprosto jednoduché. Nehledejte v tom logiku. No kámo, ale let. Tak, ale to jako trochu jste přehnali. Jako let, ok, jako třeba láva, jo, ok, ale kámo, let. Jsem šel blbě, že? No tak jsem šel dobře asi. No, nevím, vole. Kámo, jak já říkám, pokud máš rád let, tak to je prostě špatně. Nazdár, hoši. Kámo, já jsem parkourový pro master. Co to je? Držte hubu, ale... To do piče! Okay, tady zase... Opět Ezo, jo? Ezo! Kámo, to je nějaký kulišárny. Aha. Já myslím, že to nejde. A to je jedno, ticho. Jsou schody udělané přímo. No a zase kámo slime block. Kámo, kdo má rád slime bloky, tak nevím. Já jsem idiot! Aha, co jenom schody, nevadí. Jsme tam, Ezo, jdeme dál. Jdeme zase dveřma. Tak, teď to je na okrasu. Sem se podle mě musí jít nějakým způsobem dostat. Hele, já na to přišel. Já na to přišel, hoši. I'm the genius. Já na to přišel. Já to říkám. Celý svůj život, že jsem prostě genius. Tak, co teď? Je to dveřma. No, jasné. Ty ono už to je těžší, jakoby, neříkám nic, viď? Na tady pěkně dooranžovat ten parkour mapa ist je. Takže, no prosto estetický to tady je. Tak, ale to, no děkuji sluníčko, ale ho chlapče, tamže, kámo, to přeskočím. Dobré, v klidu, ne. Moc to hrotíte, hoši. Cože? Aha. Ty šejdery jaký nejsou úplně chytrý, no, jakoby já... No, vůbec nic nevidím potom. Tady to projdeme naprosto na Ezo. Jo, tady to ještě není ta část. Jasně, tutaj. Tutaj naprosto Ezo. Počkej, já se to nepamatuju. Jo. Hochu! We are back in the shit, neighborhood. We are drinking too much alcohol today. And I could say that I am very very good in this fucking game. Call me God. Call me God. To vás tak dobrý, hoši, já se rozbrečím, kámo. Tak co tady? Ok, pocit, ale že já musím jít zde, že? Aha. Tak jo.
Jo, to není konec. OK, tak teď jsem letěl málem, kámo. Teď jsem jako by letěl. Kámo, tak teď se mi... Teď, kámo, mám... Teď mám tep 160 na 105, vole, kámo. Takhle rychle mi buš ještě nestrčilo. Už já jsem tak fucking good in this... Já to dokázal, kámo, a už jsem chtěl ukončit, ale ne. Tvrdá vůle, práce a dřiny. Dobrý, tady to je špatně. Tvrdá práce, vůle a všeho, co existuje, prostě mi řekla, že ne, Vexine, že ty to musíš zvládnout. Kudy teď? Ano, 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 já jsem tak dobrý, hoši, já jsem tak dobrý, hoši, ale tutaj. Tutaj jsme, tutaj. No. Nevadí. Hold. Chyby se stává. To je na mě jakože naozaj moc. Toto už nezvládám jak fyzicky ani mentálně, chlapči. Kámo, to nejde skočit, ale... Ach jo. Jo, dobrý. Já se doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho podpořit lajkem, odběrem a u dalšího videa. Doufám, že neste to mapy. Pá, pá. Ale naozaj, že bych to dal? Že bych to teď... Dobré, kámo, ne, já končím. Naschledanou.